Tady pan Odvárka je v plný síle. To vypadáte velmi svěže dneska. Vám to vedro svědčí? Jste teplomilnej, ne? Hodně, hodně teplomilné. Vypadáte opravdu výborně. Otevření akvaparku Kohoutovice se odkládá důvodem je vysoká vlhkost v budově. Oni dělají akvapark a pak říkají, to je moc vlhko, tady je voda. Není tu voda někde? Tak jako to je opravdu malinko bez koncepce, ne? Podle, prosím vás, pozor, tohle jsou důležité zprávy. Podle posledního měření času z letošního května trvá den už pouze 12 hodin. To asi poznal každý, já ne, ale proto to čtu. Lidé nestíhají tolik práce přes den jako dříve. Dobrou zprávou je, že pod 12 hodin nám den zkrátit nemohou z hlediska jakýchsi pravidel kosmu a riziku reverze času. A vy vidíte, kolik chytrých lidí se objevuje na těch sociálních sítích, který vědí věci, které by vás ve snu nenapadly. Reverze času, pravidla kosmu. Paráda. Tohle taky hezký. Nechci vám tu kazit dojmy, ale 52% není většina. Oni píšou, tak nás tedy pouč, co je většina. A teďko tam někdo další, ale 52% není většina. Takže stačí taky novinka, jsem netušil. A tohle, lidi, co mají oslabenou imunitu, prostě onemocní. Sami od sebe. Nemoc není náhoda a ani ji jen tak nechytnete. Kdo je zdravý, neonemocní. To už jsme malinko v Cimrmanovi. A tady někdo se ptá, jako, že ten virus si člověk sám v sobě vytvoří. A co jste si myslel? Virus je odpadní materiál lidského těla. Když jste nemocný, tělo likviduje nemocné buňky a nějak se jich musí zbavit, tak je vydechujete, vykašláváte a podobně. Prostě to je strašně jednoduchý. Tady mám dotaz, hrozně rychle se mi vybíjí telefon. A ten dotaz? Nestihla, už se jí to vybilo. Tohle je nejlepší na konci. Prodám všeobecnou encyklopedii 45 dílů. Už ji nepotřebuju, před časem jsem se oženil a moje žena ví naprosto všechno. Tak, to je všechno. Od lidi nadávají na sociální sítě, jsou to klenoty, kde byste to jinak vzali.